Dobré ráno, je pátek 6:40 a já aktuálně půjdu se budu chystat už. Dobrá, tak jenom rychle info, že žiju, rozhovoru. Akorát nemám se mi ještě neozval, ale mám asi na 9, tak fakt nic. Nepovím, protože mám na 9, tak vlastně stále nemoc. Takže já půjdu asi do koupelny a tak. Čau, já vás vítám u třetího dne tohoto vánočního vlogu. Je pátek, finally. Teď jdu do školy. Máme dnes 4 hodiny, Ondra 5, ale končím ve stejný čas. Zkuste přemýšlet, proč. Že to tady chci vidět. Proč? Nevím, co mi víc řekla, prostě jdu do školy a vidíme se po škole, protože s Ondrou se rozejdeme a on dělá nějaký problémy. Dobře. Takže se prostě vidíme pak, takže zatím čas. No, čusbus, trolejbus, já jsem tady, Ondřej zase zpátky. Před chvíli jste mě viděli ve ví... Oh, těžká to taška, ale já už jsem doma. No a mám jako dobrou náladu, ku podivu, nevím, asi to bylo tím, že jsem byl ve škole 5 hodin, nic jsem nedělal prakticky. Když nebudu počítat teda vypočítání dvou příkladů v matematice a potom odpovídání na pár primitivních otázek v češtině, takže krása. No, pak teda ještě zpěv, jo. Aktuálně je, bůh ví kolik hodin, 12:42. Tak Nelly, myslím, že před 7 minutama taky nějak podobně skončila ve škole, stejně jako já, takže je otázkou desítek minut, kdy se asi sejdeme. Já se musím najíst, to je všechno. A, takže já se najím a pak jdeme ven z Nelly. Musím jít budeme dokupovat dárky ještě vánoční. Já musím mámce vzít to. Slu do koupele. No a bys nebo potom nestěžovala, že ten záběr je moc dlouhý, tak já to tady ukončím a ozvu se vám asi někdy potom, až budu mít nějaké jasnější informace o tom, kdy se jde ven a kdy tak. A nebo možná se až uvidíme. Who knows? Čus! Tak to vypíne. Okay. Je 13:47. A já právě odsud odcházím. Vůbec neřešte, kde jsem. Není pro vás důležitý. Já jdu ven. Těm, když by měl čekat Ondra, trochu se pohožňuju, jen mi v tak čekám na výtah 100 let. Vždycky bojí mě prsty na nohách, bojí mě nohy z těch bod zimních, že to venku už dávno fucking nesníží. Takže my se s vámi společně, už jsem přišla ze školy, ve škole to bylo fajn, šlo to. Vypadám to jak bezděk, nebudu komentovat. No, tak se odbyt bach, tak zatím čus, sus, sus. Sus. Ne. No to, že to mělo 45 bit, tu není, takže já se mu schovám. On mi teda teď napsal, že už běží, ale já se mu schovám. Je tam nebo ne? Nevím. Že to mi za 45 bytů ještě není, to sám, že už běží. Já jsem točila tady ještě jeden záběr, já jsem ho natočila, mám na výšku, řekla jsem, že se on schovat. Proto jsem teď běžela, so, we have to wait. Mám, I guess. Lek? Asi? Ahoj. Takže ahoj. Jsme teďka u mě doma. Nelly se šla vyčurat. Už tam je 20 vteřin. A... mě slyší, že? A dělá, že mě neslyší. A... tak. No, takže jen tak, že žijeme. Měli jsme kebab, to jsme vám asi ani nenatočili, chudáci. Asi ven ještě.
Ona si půjde pro balíček. Už pláchla. Půjdeme si pro balíček. No, Nela si půjde pro balíček. A pak půjdeme asi ještě nakoupit jeden dárek do Billy, já musím. A pak jsem koupil nějaké jídlo. Asi. A přijde, o čem mluvíš, protože jsem tě moc neslyšela. No, to je to jedno. Takže prostě tak, abyste věděli, že žijeme, že co mám... Jo, takhle ty točíš, jaj. Že co máme v plánu, že to bude debilní fakt, bude debil tam to. A že proto furt se na mě mluvíš celou dobu, ne? Že vole, já tě neslyším ani přes tu kapucu pořádně. A ty ještě tam mluvíš ještě přes stěnu, vole. Tak jsem si myslel, že jsi úplně debil. Debil. Okej, okay, takže situace je taková, že my jsme teďka do venku ještě, ale za chvilku jdu domů už. Teď si jdu pro schodní tašku, to je jedno. A potom to ukončíme každý doma. Ještě večer půjdeme hrát, takže možná točíme, že ha, hrajeme. A pak nějak večer každý zase sám ukončíme, takže jo. Vidíme se pak, tady Ondra. Jsme moc natočili něco, jo, to klub. Já nevím, co on točil. Já jsem něco málo točil, ale není extra. Takže otázku to on točil, takže jo. Čus. OK, je nějakých 11 hodin. My tady s Ondrou ještě voláme. Máme stejný lesky, všichni jsme teda to. A to je od dnešního třídenního vánočního vlogu vše. My doufáme, že se vám toto video líbilo. Je večer a... půjdu spát. Takže já vám chci poděkovat, že jste se dívali na tento vlog. A příští týden se tu sejdeme zase. A to už bude zase trošku delší, že potom půjdeme do pondělka. Doufáme, že se vám toto video líbilo, nezapomeňte dát Ondro, co? Like, co ještě? Já nevím. Měl být odběr. A zvoneček, kam může být? Instagram. A mám ještě něco? Ano, TikTok. A co můžu ještě? Já nevím, co můžu ještě. Ano, napsat nějaký pěkný komentář. Videjko. Ano, videjko sdílet. Takže my doufáme, že toto video se vám líbilo, uděte všechno, co vám Ondra ukázala na zónu řečí, kdybyste to nepochopili, tak si to přehrajte zpátky o minutu třeba zpátky, jo? Pro ty pomalejší. Minutu zpátky, děkuji. Ok, takže uvidíme se příští týden, mějte se v farvě a čusík!